Městská policie. Dobrý den, jsem vám chtěla nahlásit mezi zastávkou v práce a matrikou na městí, tak stojí pán s utaženými kalhoty a nadává. Jasno, já tam pošlu hlídku. Jo, výborně. Děkuju, naschle. Koukněte mi, kolik máte, jo? Dlouhej výdej, pořádný výdej, do toho, výdej, ještě, dobrý. 274. 274? To dloutá, nebo to? Ještě stačilo.